Dzień dobry, Mickey Mouse, przepraszam. Jesteśmy Czechami i kręcimy film tutaj, w Polsce. Jaki to program będzie? O víře v Boha v českém národě a v polském národě. Ty lidi se na těch tribunách modlili, aby přestalo pršet, vole. A přestalo pršet a nám se rozbije kamera. A proč se nemodlili za nás teda? To znamená, že my jsme zase vole vně toho kruhu, že jo, celýho. Božího. Tak se teď uklidníme. Karol, Pan Jezus jest Panem Twojego życia, mojego, Twojego, nawet jak Go jeszcze nie poznałeś. Jak to víte? Jak to víte? Nie stawiajcie pomników! Pane, v Čechách jsou sice bezvěrci, ale ať přijdu do jakýhokoliv kostela, tak se tam se mnou duchovní baví. Proč mi visí v kostele obraz s moderní válečnou tématikou? Michale, nedělal jsem šéfredaktora Lea, dělal jsem šéfredaktora Fantastiku a Extáze. No tak je to tvrdý porno, no, a se ptáš, proto by bylo natočený, jako. Chceš ho šokovat? Chceš ho šokovat? Mám mu říct, co seš zač, ale aby tě odsud vyhodil? Co si zač, ne? Ne, ty, co seš zač. Já se jdu teďka pohroužit do hudby.